Mhm. Jinak nemusíš to držet takto, jak je to u tvojeho, můžeš to držet tady takhle, jo, tady tenhle. Jo? Ano. Je to přirozenější, jako, než takhle, vole. Ale když to dáš do počítaču, tak to máš to. No, uvidíme, a myslím, že ne. No, jo, je to stejné. Je dokonce ještě, když to, tak se mě to naklápí. Mhm. Víš, jako ten displej. To by se dal naklápit, když to přetočíš. Naklápí. Dívej na to. Přetočí se to akorát fotka se přetočí, vidíš? No ale když tam dáš něco, já nevím. Jo, já to mám, možná to jde vypnout u tebe, já nevím. Nechci se do tému. Jdi důle. Ne, tady, s tímto. To nemáš?